násobení čísly 0, 1, 2, 3 a dělení čísly 1, 2, 3, strana 21, slovní úloha 1, B. Přečteme si zadání. Žaneta měla 12 korun a měla nakoupit bulky. Kolik bulek mohla koupit? Tak, Žaneta měla, informace je zde, 12 korun, 12 korun a my to i hned znázorníme. 10, 11, 12. Bulka stojí. Informace není zde, musím na obrázek bulka 3 koruny. Takže bulka stojí 3 koruny. Jak to vypočítáme? Čili 12. Rozdělím po třech za každou jednu bulku. No, ale na znázornění by se mi to takhle dělalo špatně. Čili já si tu deseti korunu rozměním na koruny. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A ti můžu dát pryč. A teďka to budu dělit po třech. Takže za jednu bulku za druhou bulku, za třetí, za čtvrtou. Takže jedna, druhá, třetí, čtvrtá bulka po třech korunách, dvanáct děleno třemi rovná se čtyři. Otázka: kolik bulek mohla koupit, jak se slečna jmenovala? Žaneta. Žaneta mohla koupit čtyři bulky. Žaneta, velké ž, jméno a začátek věty. Žaneta, pozor, zaneta, žaneta mohla koupit, tady máme s měkkým i, koupit čtyři uh, bulky, že jo, bulky. Bulky. K tvrdá souhláska, k tvrdé i bulky. Máme všechno, zápis, výpočet, znázornění, kolik bulek mohla koupit. Žaneta mohla koupit čtyři bulky. Hotovo, tak teď se dejte do práce vy.